Studená válka je zpět. Hlásají po oznámení o vyhoštění 23 ruských diplomatů z Velké Británie některá světová média. Jsou to ale právě média a sociální sítě, které Rusko využívá v informačním boji proti Západu už několik let. No, ona je propaganda a řada lidí si to neuvědomuje. To, co Rusko provádí, je podle našeho názoru, nebo podle mého názoru, nepřátelská propaganda. Tím cílem té ruské propagandy je nějakým způsobem rozklížit to naše demokratické společenství, ať už na té národní úrovni, tak na té nadnárodní nebo mezinárodní, to znamená v rámci Evropské unie nebo v rámci NATO. Zanikneme vnucenou okupací islamu pod právem šária. Zlikviduje mladou generaci gender schizofrenie. Demokratická společnost je postavena na důvěře a oni právě míří na to, aby rozbili tu důvěru, aby neexistovalo něco jako nějaká společná pravda. Takže jeden z těch hlavních linií té propagandy je, že těch pravd existuje celá řada, že vlastně žádná není. Z analýz Semantic Visions vyplývá například to, že Rusko se významně dopředu mediálně připravovalo na anexi ukrajinského Krymu. Hra začíná v polovině roku 2011 a končí v únoru 2014, kdy došlo k Majdanu, k té události, o které každý ví. Ten graf je zajímavý ze dvou pohledů. Jednak tady vidíme ten nárůst toho negativního sentimentu, který interpretujeme tak, že Rusko v souladu se svojí strategií hybridní války tak si připravovalo pole. Ta druhá zajímavá věc je, nakolik ta ruská média ve srovnání s těmi globálními o té Ukrajině mluvila. Nebo snažili jsme se zanalyzovat, kolik měla ruská propaganda prsty taky v referování o sestřelení letadla MH17. Když se podíváme na ten horní graf, tak vidíme zcela jinou proporci. To znamená daleko více toho globálního obsahu, než toho rusky publikovaného. Zjevně se snažila tu událost potlačit a referovat o ní svému ruskému obyvatelstvu co nejméně. Co je na tom skutečně takové jako velmi zarážející až děsivé, je ta míra kontroly těch ruských médií, protože tenhle graf není udělán z několika desítek ruských webů, ale tady máme 24 tisíc webů, které do velké míry, do obrovské míry, oni ovlivňují.